Krištof Krůliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, bude hostem, který komentuje právě zmiňované téma, tedy dalšího jednání o Brexitu. Já vám přeju pěkné odpoledne. Pěkné odpoledne. Andrej Babiš, zaznělo, že podporuje variantu, se kterou přišel Donald Tusk, tedy výzva k jakémusi flexibilnímu odkladu maximálně na rok, s tím, že ve chvíli, kdyby Británie byla schopná schválit tu odchodovou dohodu dřív, tak může odejít samozřejmě v dřívějším termínu. Je to podle vás v tuto chvíli ten nejpravděpodobnější scénář, anebo jsou tam ještě nějaké další varianty, které mají taky výraznější podporu? Je to scénář, který rozhodně odpovídá nejvíc znění smlouvy Evropské unie, tomu článku 50 a té možnosti, že členské státy mohou jednomyslně prodloužit tu dobu, po kterou se jedná, to znamená ne oddálit ten odchod, ale právě tím flexibilním způsobem prostě vytvořit další časový prostor pro další jednání. Samozřejmě ta politická vůle zatím to vypadá teda jednoznačně tak, že od posunutí, tomu vytvoření dodatečného času dojde. Ohledně toho přesného času ještě pravděpodobně nějaký boj s vedem bude. Proslýchá se, že na straně těch zastánců toho kratšího prodloužení je teďka Rakousko s čele s kancléřem Kurzem, samozřejmě podporovaná Francií a dříve se hovořilo o Španělsku a Belgii. To kratší prodloužení má význam samozřejmě vzhledem k tomu, že umožňuje nějakým způsobem více pod kontrolou udržet britskou politickou scénu ve smyslu, když se hovoří o nějaké podmínění toho, za jakých podmínek Evropská strana Latinska s tím prodloužením bude souhlasit, tak pokud bude to prodloužení samozřejmě dlouhé, tak Evropská strana Latinska tím se zbaví nějaké možnosti překontrolovat v průběhu tohle doby to, jestli Británie opravdu to, čím si pro to prodloužení přišla, jestli to opravdu plní. Na druhou stranu samozřejmě jakékoliv další termín, který je čase blízký, tak znamená riziko toho, že by zase hrozilo, že bude muset prostě být nalezena jednomyslnost pro další odklad v případě, že bude potřeba a samozřejmě vždycky, když je potřeba nalézt jednomyslnost, tak hrozí, že některý členský stát si může postavit hlavu a nakonec by došlo k tomu, co vlastně v současnosti tedy nikdo nechce, to znamená ten odchod Británie bez dohody. Říkáte, v současnosti nikdo nechce, ale do jaké míry v současnosti hrozí? Protože pořád ještě platí, že pátek je tím termínem, na který odsunula Evropská unie ten odchod Británie bez dohody. Je to úplně zažehnáno, tenhle scénář? To znamená, že z prosté nečinnosti anebo z toho, že si postaví hlavu jeden ze členských států 27, Británie prostě odejde? Podle těch jednání, které přípravě toho dnešního jednání mezi ambasadory v Bruselu jednotlivých členských států i toho, co zaznívá od státníků, kteří na ten evropský summit dnes přijíždí, tak se zdá být jednoznačné, že tomu prodloužení dojde a opravdu se bude jednat dnes večer pouze o tom, na jak dlouhou dobu a případně jakým způsobem vytvořit ještě nějaké podmínění toho, aby Británie opravdu plnila to, s čím si opravdu prodloužení přišla. To znamená zejména to zdůraznění, že bude plnit přádně své povinnosti, co by člen Evropské unie s ohledem i, jak i premiérka ve svém dopise zmiňuje, na tu povinnost lojální spolupráce, která je tím jsem alfa omega toho, aby vůbec Evropská unie mohla fungovat, že všechny členské státy budou nějakým způsobem spolupracovat s evropskými institucemi i s dalšími českými státy navzájem tak, aby došlo k nějakému efektivnímu naplnění toho účelu, proč vůbec evropská integrace dochází. Ty obavy jsou postavené mimo jiné na už existujících vyjádřeních ze strany některých tvrdých brexitářů, když použiju toto označení. Do jaké míry má vlastně Evropská unie opravdu reálně možnost svázat to třeba, když mu budeme říkat přechodné členství Velké Británie po 22. květnu, svázat nějakými podmínkami, nějakým způsobem třeba omezit fungování Velké Británie v rámci 28. ještě pořád po tomto datu? Je třeba rozlišit
to, že ta Británie samozřejmě v případě, že se bude účastnit voleb do Evropského parlamentu, s velkou pravděpodobností budou zvoleni výrazní euroskeptici, ať už z konzervativců nebo nové strany Nigela Faráže, strany pro Brexit, anebo i té strany UKIP. To znamená, to jsou výrazné politické síly, které chtějí Brexit a chtějí být, jakým způsobem je to hlásí dopředu, destruktivní silou v Evropském parlamentu. Ale to je třeba odlišit od chování členského státu a jeho právních povinností a ty jsou stanoveny smlouvou a Británie vlastně nikdy tyhle povinnosti nespochybnila. Naopak, co se jí týče třeba participování na institucionálním rámci, tak Británie se vzdala rotujícího předsednictví v radě, když na ní mělo přijít teďka v tom období, kdy se průběžně jednalo zároveň o vystoupení Spojeného království. To znamená, britská strana i dokázala v té institucionální rovině ustoupit, zříci se třeba některých výhod, které by v rámci toho institucionální rámce postupem na ní měly připadnout, ale uvolnila prostě prostor tomu s tím, že ona prostě by neměla být tím, kdo třeba bude předsedat radě. To znamená, i třeba v budoubě do Evropského parlamentu nebylo primární vůli britské politické scéně se jich účastnit, ale je to spíš požadavek naopak evropských institucí, takže ze strany Británie tam dosud co by členského státu bylo jednoznačné, že plní ty povinnosti, které členství nebo toho dosud trvajícího členství v Evropské unii plynou a zároveň i snaha nějakým způsobem se dohodnout a vyjít v rámci institucionálního rámce. Samozřejmě otázka třeba omezení toho, jestli Britové měli mít svého komisaře, v případě, že bychom tady se posunuli takhle daleko až do července 2019, tak samozřejmě a dál. To znamená, to jsou věci, kde čistě právě z toho právního rámce vyplývá, že Britové mají povinnosti, ale mají i svá práva a pokud budou plnohodnými členy Evropské unie ještě tedy na nějakou dobu a budou přispívat do evropského rozpočtu, tak velmi obtížně se dá nějakým způsobem garantovat bez změn smluv, že oni se něčeho takhle zřeknou. Bylo by to v politické rovině a právě proto možná může mít význam nějakého toho odkládání na kratší dobu, aby prvních těch podmínek bylo ověřeno a pouze pokud bude ověřeno, tak bylo případně připuštěno k dalšímu prodloužení. Ale zase je otázkou, jestli britská politická scéna v té době vůbec ještě prodloužení bude potřebovat, jestli nějakému rozuzlení, které by se teďka již zřetelně rýsovalo, ale přeci jen během těch dvou, tří měsíců je ještě možné, že Británie nějakým způsobem postoupí a nakonec bude vidět cestu z Evropské unie ještě dřív, než v té době, která jí dnešní večer třeba případně poskytne. Já vám děkuju. Krištof Krůliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Díky a hezký den. Díky, hezký den, naslyšenou.